Jo, tohle se, abych někam náhodou neodjel, ať přijde. Jo, ano. Na vybírání močůvky. Vybíral tu močůvku, pak zjistil, že mi to společně, tak to ale je teda na 1000% originál, to je jasné. A ještě podle mě málem. To víš, že tam to je ještě takový. Zlemen. To je super.